Včera řek mě o ní doktor, je to s ní moc nahnutý. Dneska najdu její tělo prostě radlem přikrytý. Zítra bude na Krchově 9 děvčat jako květ, ale z Krchova jen 8 se jich potom vrátí zpět. Mně před očima rázem zčernal celý svět, teď už je mi všechno šmafů, teď už můžu zcepenět. Až jednou sklapnu paraple, to bude legrace, to bude teda funus, no zkrátka senzace. Teda do rakve chci šaket a zlatý prsteny, aby štafírovali moje tělo studený. Ten luxus, ten je nutnej, aby pámbu pochopil, jak velký jsem byl sekáč, jak nobel jsem si žil. Ten funus jenom tenkrát se doopravdy vydaří. Jestli rakev ponesou mi 4 těžký valchaři a že jsem celý život tropil samou nezdobu, tak holky z tingle-tanglu mě šoupnou do hrobu. A potom černá kapela to všecko dorazí, až na Krchově spustí prvotřídní odvazy. Tak už jsem teda skončil ten srdce rivnej blues, který je tak hrozně smutnej jako funebrátskej vůz.